Vážené dámy a pánové, děkuji, že jste se dostavili. Spočítal jsem, že je vás 15, tak mi to dělá velkou radost. A tak, jak bývá zvykem, bojujeme proti frontální výuce s tím, že si postavíme bariéry a vy si sednete dozadu. Já jsem zvyklý na užší kontakt se svými studenty a posluchači, takže je to pro mě takové trošku nezvyklé, že jste tak daleko. Každopádně, pokud se podíváme na dnešní téma, tak je to hodnocení kvality informací nejen v medicíně, ale většina těch praktických ukázek je zejména z oblasti přírodních věd, protože je mi nejbližší, ale mnoho z těch pravidel lze aplikovat na jiné obory nebo jiné oblasti. Pardon. Pokud se podíváme na důvody, proč vůbec si dovolím vystoupit na půdě Filozofické fakulty jako přírodovědec a říkám s velkým respektem k informační vědě, tak jsou naši pacienti, respektive zdravá populace, která má problémy se orientovat v informacích v oblasti přírodních věd a velmi často dochází s dotazem, že dvě studie si odporují, že výsledky jsou protichůdné, co teda mají dělat a že věda je omylná a že by tak neměla být a podobně. To samozřejmě pravda není, já jsem si ze zájmu vytáhl definice vědy a vědeckých postupů a v samotné definici je vidět, že vědecký postup zpochybňuje všechny výsledky, ke kterým došel, protože se vědecké znalosti postupně vyvíjejí a zvyšují. Jelikož jsem z lékařské fakulty, tak je mi nejblíž medicína, zdravotnické obory. Pokud se podíváme, tak v této oblasti je medicína založená na důkazech, v dnešní době uznávaným vědeckým postupem a v roce 1996 Sackett definoval medicínu založenou na důkazech jako svědomité, jednoznačné a uvážlivé používání aktuálních nejlepších důkazů v péči o jednotlivé pacienty. Když se podíváte podrobněji na tu větu, tak v ní jsou definovány tři základní role. Jednak je to pacient, jeho background, jeho zdravotní stav a jeho očekávání, která mohou, ale nemusí být vždy reálná. Dále je tam zdravotník, zdravotnický personál, lékař, farmaceut a další nelékařské povolání. Samozřejmě ty vychází z nějakých znalostí, ale zároveň i z klinických zkušeností. No a poslední je důkaz, tedy nějaké informace, se kterými pracuje jak pacient, tak zdravotnický personál. Vpravo dole vidíte zdraví, které podléhá různým faktorům. V medicíně se tyto faktory označují jako determinanty zdraví. A to schéma je tam vloženo zcela záměrně, abych upozornil, že každý pacient je individuální, každý pacient podléhá jiným vlivům a proto je potřeba v medicíně s touto praxí, s touto situací a priori počítat. Medicína založená na důkazech si vytvořila hierarchii důkazů, která velmi často je zobrazována v podobě pyramidy, kde na spodní části pyramidy vidíte kazuistiky, to znamená jednotlivé případy onemocnění nebo nějakých zdravotních problémů, případně skupiny kazuistik, tedy skupiny případů, a na špičce vidíte systematické review či metaanalýzy, to znamená systematicky zpracované z předcházející studie, tedy jedná se o sekundární zdroje. Kdybychom tu pyramidu velmi jednoduše interpretovali, tak se dopustíme jedné základní chyby. Vidíte vlevo po straně, že je tam nárůst kvality důkazů. Mohli bychom to potom interpretovat, že systematické přehledy a metaanalýzy mají největší váhu důkazů. Tady je potřeba ale zmínit ještě jednu oblast nebo jeden termín, a to je validita. My validitu rozlišujeme na externí validitu a interní validitu s tím, že, a teď velmi jednoduše a laicky vysvětleno, interní validita je soubor pravidel, podle kterých jsou jednotlivé studie prováděny a vyhodnocovány. Externí validita potom je schopnost přenášet výsledky z jednoho pacienta na jiného pacienta do jiné situace. Jak asi tušíte, tak externí validita bude u kazuistik vysoká, protože pokud budete mít v ordinaci pacienta, který je velmi podobný tomu, který je v té práci popisován, tak můžete aplikovat postup, který je v dané studii. Naopak externí validita u metaanalýz je nízká z toho prostého důvodu, že když zprůměrujete 10 000 pacientů, tak si vytvoříte modelového pacienta, který ve skutečnosti neexistuje.
Otázkou tedy je, k čemu slouží takové metaanalýzy k populačnímu doporučení. To znamená, na základě těchto analýz tušíme, jak se například dané léčivo bude chovat v populaci a zda ho můžeme používat ve srovnání s nějakým jiným léčivem. Často se také setkáváme s kritikou evidence-based medicine. Je naprosto oprávněná, protože jenom na základě znalosti limitů medicíny založené na důkazech budeme s větším respektem umět interpretovat výsledky, ke kterým docházíme. Předpokládám, že na této konferenci jste opakovaně slyšeli slovo gramotnost, ať již mediální gramotnost, informační gramotnost, tak se přidám do zástupu přednášejících a přináším další definici. V tomto případě se jedná od paní profesorky Kikbuš. Zdravotní gramotnost, která je chápána jako schopnost přijímat správná rozhodnutí, mající vztah ke zdraví v kontextu každodenního života. Všimněte si, že se nejedná pouze o schopnost vyhledat, porozumět a aplikovat informace ve vztahu ke zdraví, ale pracujeme tady s nějakou odpovědností, protože vztah mezi pacienty a lékaři nebo pacienty a zdravotnickým personálem se nám mění, vyvíjí, snažíme se opouštět paternalistický přístup, kdy lékař byl nadřazen a snažíme se poskytnout spolupráci pacientům, ale zároveň při této spolupráci musí nést také určitou část odpovědnosti za určitá rozhodnutí, která činí. Zdravotní gramotnost je velmi důležitá, nevěnuje se jí v medicíně potřebná pozornost. A hezkým důkazem je předávání informací. Typicky si představte, když budete nemocní, dostanete nějaký léčivý přípravek a součástí něho bude příbalový informační leták. Když si ho rozbalíte, tak farmaceutická firma splnila všechny náležitosti, které měla splnit a předala vám všechny informace, která legislativa vyžaduje. Otázkou je, jestli pro běžného člověka, laika, který nepracuje v medicíně, jsou všechny informace srozumitelné. Oni tam jsou, ale ptám se, jestli jsou srozumitelné. Já mám hrozně rád toto video. Okay, Simon. What do people wear? Clothes. That's right. So it's important to learn how to dress yourself. Here's how it's done. Shirt, underwear, pants, socks, shoes. Underwear, always first, name tag on the back. Then pants and shirt. Go ahead and put this on. Now with the shirt, you want to make sure the first button's right, or you have to start all over again. Okay? Socks left on left, right on right. Tying the shoes, we're going to take the laces, we're going to cross them over, we're going to turn around where the bunny goes down in the hole, pull it tight, and bunny ears. Got it? Most parenting is hard to do in just 2 minutes. But 2 minutes twice a day, making sure they brush, is easier, and it could help save them from a lifetime of tooth pain. Ta maminka splnila všechno, co měla, to znamená předala přesné informace, instrukce k tomu, aby to dítě se obléklo. Nezdařilo se. Proč? Protože je podala ve formě, které nebylo rozuměno. Úplně stejně se chováme v medicíně. Předáváme informace, které jsou nám předepsány, ale ve formě, které nejsou srozumitelné pro běžného pacienta. Otázkou druhou, nejenom tedy srozumitelnost, ale spolehlivost, chcete-li kvalita informací, které se dostávají k pacientům a obecně tedy samozřejmě k široké veřejnosti. Tím se zabýval Honza Hrabal v roce 2014 ve své bakalářské práci, kterou jsem měl tu čest vést, a převzal trojdimenzionální model dle Vedra, kde se zaměřoval zejména na dimenzi spolehlivosti, kterou modifikoval a původní kritéria obsahu a kritéria původu nahradil za kritérium obsahu a kritérium formy, to znamená, že rozšířil to původní kritérium. Když to zestručníme, při posuzování medicínských nebo přírodovědných informací máme možnost hodnotit obsah a formu. Asi tušíte, že hodnotit formu bude mnohem jednodušší, protože můžete sledovat jednoznačné parametry. Jestli je uveden autor, jestli je uvedeno datum vydání, jestli jsou uvedeny zdroje, se kterými článek pracuje, případně na ně odkazuje. Mnohem složitější je kritérium obsahu. Velmi často se v odborné literatuře dočtete, že kritérium obsahu mají hodnotit odborníci. Otázkou je, jestli bychom se měli tak jednoduše vzdát, vy jako informační vědci, my jako odborníci z přírodních věd, a opravdu to nechat jenom na nás. Nám se to bude líbit, ale předpokládám, že to neusnadní komunikaci mezi širší veřejností a odborníky, a proto vám ukáží, jakým způsobem se na to dívají a jakým způsobem s ním pracují v zahraničí. Pokud se podíváme na kritéria formy, na formální kritéria, tak existuje v dnešní době nárůst
hoaxů, nárůst fake news. Vzal jsem si zcela záměrně, mám povoleno, nedělám reklamu. Computer v posledním nebo předposledním čísle se věnuje fake news. Respekt vydal speciální číslo, které se věnuje dezinformacím. Oba dva, zejména od Respektu, ten magazín doporučuji, pokud byste se chtěli zabývat kvalitou informací a schopností odhalovat některé podvodné informace. Pokud se podíváme, tak nárůst článku zabývající se těmito tématy roste. Já jsem zcela záměrně převzal pravidla, které ve srozumitelné podobě předložil novinář Zlatkovský, jestli se nemýlím, tak je to na iRozhlasu. A nazval jsem to tedy Zlatkovského pravidla, prosím, neberte to jako dogma, ale spíš jako inspiraci, jaké informace, jaká kritéria se dostávají směrem k běžné populaci a čeho si začínají všímat. Je to, jak jsem již předeslal, uvedení autora, uvedení zdrojů, uvedení data vydání daného článku, ale v dnešní době samozřejmě se provádí také fotomontáž, to znamená, lze poměrně snadno pomocí Tiny Eyes nebo pomocí Google vyhledávače vyhledávat i obrázky a podívat se, jestli opravdu mají vztah k tomu, co skutečně je uvedeno v článku, případně sledovat vztah titulku, perexu a samotného článku. Otázkou je, jestli podobná pravidla existují i v přírodních vědách. Odpověď je, existují, pouze nejsou v České republice tak dobře známá. Jako jeden z nejvýznamnějších je HonCode, což je švýcarská certifikační organizace, která ta pravidla, jejich celkem 8, má uvedená i v českém jazyce. Jsou k dispozici a pokud splníte pravidla, která kritéria, která jsou kladena na webové stránky, můžete potom ten HonCode, který je vidět vlevo nahoře, mít na svých webových stránkách. Záměrně se podívejte, kolik knihoven HonCode například má, myslím tím, lékařské knihovny. Když se podíváme na kritéria obsahu, jak jsem předeslal, to je mnohem složitější a vyžaduje to znalost daného tématu. Otázkou je, jestli lze hodnocení obsahu odborných studií přenechat lajkům nebo jim alespoň být nějakým způsobem k dispozici a pomoci jim. Toto je nová služba, kterou si myslím, že je hodné sledovat, protože pomáhá orientovat se v základních aspektech odborné studie nebo odborných článků. Vy postupně, když si tu aplikaci spustíte, tak budete odpovídat na jednotlivé otázky, jestli je uveden autor, jestli máte full text, jestli je uvedena strategie výzkumu, jestli je to kvalitativní nebo kvantitativní výzkum a tak dále a tak dále. No a na základě těch odpovědí dostáváte průběžný feedback, jestli je to dobře nebo špatně a na konci při vyhodnocení potom je jakási rekapitulace, souhrn těch odpovědí, které jste poskytli a víte, kde jsou slabé a silné stránky daného článku. Minimálně jako vodítko pro laika, který se částečně orientuje, rozumí odborné terminologii, ale není si jist kvalitou té studie, mu to může sloužit velmi dobře. Jelikož nemám úplně tak rád teorii, máme mnohem blíž k pacientům a zdravé populaci, tak jsem si pro vás připravil i konkrétní příklad, jak postupovat při hodnocení některých informací nebo jak najít odpověď na položenou otázku. Vybral jsem zcela záměrně doplňky stravy, protože je to taková malá šedá zóna v medicíně, ke které se málo kdo chce vyjadřovat. A vybral jsem dvě otázky, pokud bude čas, tak můžeme zodpovědět obě dvě. První je, pokud bych dostal obecnou otázku, jestli má smysl konzumovat brusinky v prevenci infekcí močových cest. A druhou otázku je, jestli má smysl užívat kloubní preparáty a pokud ano, tak jaké. Typická otázka před Vánoci, kdy nevíte, co koupit babičkám a dědečkům a uvažujete o zakoupení těchto doplňků stravy. V první řadě je dobré porozumět tomu dotazu, porozumět té oblasti, zjistit si základní terminologii, potom provést systematické vyhledávání, tady se nám nabízí systém nebo strategie PICO a samozřejmě potom provést vyhodnocení těch výsledků, ke kterým jsme se dostali. Tento nákres ukazuje spolupráci mezi zdravotnickým personálem a informačním vědcem.
Ty červená políčka znamenají odpovědnost zdravotnického personálu, protože je asi těžko informační vědec půjde k pacientovi v komatu a bude ho diagnostikovat. Na druhou stranu ta modrá políčka jsou určena právě informačním vědcům a spolupráci se zdravotníky, kdy z praxe známe velmi dobré spolupráce při formulaci otázek, při použití bulovských nebo proximitních operátorů, identifikací vhodné databáze, provedení rešerše, zpracování rešerše a případně i vyhodnocení za přítomnosti daného odborníka. Taková malá vsuvka, když se podíváte, já velmi rád používám Medline, to konkrétně v rozhraní OVID SP, a to z toho důvodu, že nabízí následně po provedení rešerše ještě dobrou filtraci výsledků. Pokud máme základní otázku na vitamin C, tak zjistíte, že existuje asi 40 000 odborných článků v této oblasti. Když se podíváte, jestli vitamin C má smysl v terapii rýmy, tedy běžného nachlazení, tak zjistíte, že je to asi 159 výsledků. A pokud to rozšíříme a zeptáme se, jestli vitamin C má smysl užívat v terapii a prevenci nachlazení, tak zjistíte, že jsme získali asi 242 výsledků. 242 studií je ale pořád příliš mnoho k tomu, abychom to odevzdali jako rešeršní práci a měli bychom se zamyslet nad hierarchií důkazů. A je tady otázkou, jaká z těch prací je vhodná pro to, abychom odpověděli a tuto odpověď potom realizovali nebo aplikovali v praxi. Jak jsem naznačil, tak existuje hierarchie důkazů, existují instituce, které se zabývají evidence-based medicine a provádění například systematických review a metaanalýz. Mezi ty nejvýznamnější patří Cochranova databáze, takže mezi těmi 242 výsledky je i výsledek z Cochranovy databáze, který nám říká, že vitamin C v prevenci a terapii běžného nachlazení význam nemá, pokud nejste profesionální sportovci, vojáci nebo těžce pracují. Zaměstnanci, což tady asi nikdo nejsme. A když se podíváme zpátky na ty dvě otázky, které jsme si položili v té praktické části, tak je třeba si uvědomit, že byly položeny obecně a byly položeny na doplněk stravy. To, co je dobré si uvědomit, tak doplňky stravy jsou potravina, to znamená, doplněk stravy nemůže léčit a nemůže sloužit v prevenci žádného onemocnění, na což dohlíží dozorové orgány, v tomto případě EFSA. Doplněk stravy, pokud se uvádí na český trh, tak se splňuje pouze notifikační povinnost směrem k ministerstvu zemědělství, což znamená, že neprokazujete ani účinnost, ani bezpečnost, za kterou nese odpovědnost provozovatel potravinářského podniku. A poslední věc, od roku 2015 byl zrušen i informační systém rozhodnutí hlavního hygienika. To z toho důvodu nebyl zrušen, pardon, ale pouze doplňky stravy do něho nejsou vkládány. Jinak řečeno, doplňky stravy, pokud o nich někdy budete uvažovat, tak při tom jednoduchém, rychlém zhodnocení zjistíte, že doplňky stravy při uvádění na trh neprokazují bezpečnost, účinnost, nemohou léčit, nemohou sloužit v prevenci. A zároveň není o nich systematický přehled v nějaké podobě registru v České republice. To by byl první krok, který bychom si udělali. Tím druhým krokem, jak jsem naznačil, by bylo použití strategie PICO, kde nejprve bychom si definovali pacienty, v tomto případě by to nebyl pacient, ale populace. Definovali bychom si tedy intervenci, to znamená, jakou látku budeme aplikovat, s čím to budeme srovnávat, v tomto případě se nám nabízí jiná látka nebo placebo, no a budeme měřit nějaký výsledek. Část našich vyhledávacích nástrojů, které používáme v přírodních vědách, tak na tuto strategii už myslí. To znamená jednotlivá okénka, samozřejmě toto je trošku archaický screenshot, ale vybral jsem ho, protože je v něm hezky vidět to rozdělení, takže můžeme při filtraci výsledků již aplikovat tyto parametry. Když se podíváme na brusinky, tak otázka zněla, jestli můžou fungovat jako dezinficient močových cest. Udělal jsem si krátkou rešerši, kde nejprve jsem využil Cochranovu databázi z roku 2012. Teď se omlouvám, že vám trošku rozbiju asi představy o doplňcích stravy. Tak vidíte, že účinnost těchto preparátů není podložena. Když byste akcentovali nějakou intervenční klinickou studii, sebem kontrolovanou, tak byla provedena v Anglii na 185 ženách a opět tam po dobu jednoho roku nebyl zaznamenán žádný význam.
vám, a potom v jednom úvodníku z poslední doby, to je z roku 2016, tak se komentuje, nebo komentují tyto výsledky jako kontroverzní a neměli bychom z toho tvořit doporučení. Pokud se podíváme na ty kloubní preparáty, tam jsme si identifikovali zase po zmapování nějaké části doplňku stravy, které jsou na trhu, zejména chondroitin sulfát a glukosamin. Můžete potom v té prezentaci dodatečně se podívat, co se u nich uvádí například na Wikipedii. A následuje teda krátká rešerše od roku 2007, kde vidíme, že ty výsledky jsou neprůkazné nebo průkazné zejména v oblasti snížení bolesti a v kombinaci s dalšími preparáty, tedy v kombinaci s glukosaminem a chondroitinem dohromady. Když se podíváme potom na glukosamin, ten je na tom velmi podobně. Většina těch studií ukazuje pozitivní vliv na bolestivost. To ale není výsledkem, který můžeme aplikovat do praxe. To znamená, na základě provedené rešerše je třeba provést i zhodnocení směrem k nějakému doporučení na úrovni populace a zjistíte, že ano, můžeme uvažovat o těchto preparátech pouze v případě, že trpí osteoartrózou, ne v jiné indikaci. Musíme uvažovat, že kombinace prokazuje větší účinek a to pouze ve formě snížení bolestivosti. To znamená, že na základě těch studií, které jsou k dispozici, nemůžeme uvažovat o zastavení progresu daného onemocnění. Jinak řečeno, pokud je někdo nemocný s touto diagnózou, tak ho nevyléčíme pomocí doplňků stravy. Pár rad a odkazů do budoucna a do praxe. Pokud byste uvažovali o zpracování rešerše pro jednotlivé látky, které vás budou zajímat, tak je to velmi zdlouhavé, proto examine.com je webová stránka, která už pro vás připravila část rešerší, dokonce i s označením síly důkazu a s odkazem na jednotlivé studie. To znamená, můžete se podívat, s čím skutečně pracují odborníci, na co se odkazují nebo z jakých materiálů vychází a jsou velmi spokojeni, to znamená, je to nějaký interface, který by se mohl dále rozvíjet. Tak, děkuji za pozornost a pokud jsou dotazy, velmi rád je zodpovím. Tak děkuji, dobrý den dámy a pánové. Jak už bylo řečeno, přijel jsem z Nového Města na Moravě, což je nedaleko. S tím, že tady zaskakuji nějakým způsobem za kolegu Petra Pavlence, šéfa informatiky kraje Vysočina, který je někde mimo republiku, co vím. Zatímco jsem poslouchal, tak nevím, jestli moje přednáška vás nějakým způsobem zaujme, protože samozřejmě já jsem praktik, jsem vedoucí oddělení informatiky na řekněme malém městě, ale samozřejmě díky tomu, jaké máme vedení a jaké máme prostě nějaké požadavky a úkoly od nich, tak směrem k občanům prostě distribuujeme informace takovým způsobem, který nás jakoby uvnitř jako pracovníky lehce zatěžuje, ale říkám to už s odstupem skoro 10 let, co se tohle u nás děje. Ty začátky nebyly jednoduché a myslím si, že ty kroky k tomu, aby občan nebo kdokoliv, který má zájem o nějaké veřejné dění, se dostal k informaci, tak má u nás určitě zelenou, byť v našich barvách jsou samá červená, podle toho, co tady ještě vidím. Takže co se týká informací a participace, která byla v té anotaci někde zmíněna, tak my jsme začali tím, že jsme začali zveřejňovat ty informace, které by člověka mohla zajímat, občana, a začali jsme tím, že jsme použili několik služeb, které tam jsou. Tady já jsem si na začátku dovolil nějaký výcud z ročenky OSN o tom, jak jsme na tom z hlediska pozice v e-governmentu ve světě. Tohle je za rok 2016, tady jsme se zlepšili o 3 místa. Z hlediska e-participace jsme se zlepšili o 46 míst, ale v konečném důsledku jsme někde ze 193 sledovaných subjektů nebo států na 50. a 76. místě. Samozřejmě v tomhle pohledu to není žádná hitparáda, co jsem si ještě procházel zpětně, tak jsme se
V roce 2012 jsme měli úplně stejnou pozici, jako máme v roce 2016, takže něco ubylo, něco přibylo, já se to moc nedokážu vysvětlit, ale spíše to tím způsobem, že některé služby skončily, zákony zničily a podobně. Co se týká našeho města, tak my jsme začali používat tu informační strategii tím způsobem, že jsme vyhodili ven informace, které jsou validní a jsou nějakým způsobem ověřeny našimi lidmi. Tím nechci říct, že by byly stoprocentně bezchybné, ale snažíme se, aby prostě ty informace, které ten člověk chce získat, nějakým způsobem používat, tak aby se k ním dostal. Samozřejmě většina z vás ví, jak funguje obec, město a tyhle instituce, takže jsme začali ven distribuovat informace hlavně ekonomického rázu a následně se k tomu přibalili nějaké další. Já tady mám samozřejmě použít i nějaké naše věci, tohle se může týkat samozřejmě kohokoliv v republice, stačí se jen podívat na stránky těch vašich obcí nebo těch subjektů, pro které pracujete, jestli třeba tam jsou tyhle informace zveřejněny. My máme několik samozřejmě účtů, na ně týkají různá data, tohle je myslím Česká spořitelna Sberbank, tady je komerční banka a řešili jsme ty věci, kdy prostě člověk tam vůči městu vystupuje takovým způsobem, že někdy je hodný a někdy je zlý, protože my pokutujeme, vybíráme daně, jo, samozřejmě zpracováváme i státní agendu, to znamená přestupky na dopravě a řízení, ale jsme si museli dát velký pozor v tom, protože těm bankám je to absolutně jedno. Ta banka řekne, chcete transparentní účet, pošle to tam a jsou tam všechny údaje, které vy tam napíšete. To je potřeba, abyste možná těm vašim lidem nebo s kým spolupracujete zdůraznili, že tam nemají psát teď plácno rodná čísla, velikost bod, to je jedno co, nic, co tam nepatří. Platím za psa, napíšu za psa, ne, že je to prostě šarika, nevím co dalšího, protože té bance je to absolutně jedno, protože vy ve vašich podmínkách říkáte, že co tam napíšete, tak se zveřejní. Protože ta banka by to neměla jak filtrovat. My díky tomuhle nejsme stavu tyhle věci filtrovat také, protože tady samozřejmě využíváme nějakých informací, které tady proběhly. Jo, tady jsou jména, ale samozřejmě tady je nějaká úhrada z jiné banky, shodou okolností tohle je exekuce, to je pan exekutor, takže proto je tam jeho jméno. Není to jméno toho člověka, který tam prakticky vystupuje v té... Tady jsme přišli o 10 milionů, se koukám. Ale to je nějaká meziplatební, že jsme si přesouvali peníze z jednoho účtu na druhý. Takže i tyhle informace je potřeba jakoby brát s tím, že v nich můžete nalézt cokoliv pro to, aby člověk mohl s tím městem nebo s tím subjektem nějakým způsobem začít spolupracovat a dostává jenom ty informace, které my tam zveřejníme. Samozřejmě další otázka je, jestli na těch takovýchto účtech nepřitečou výplaty a podobně, které jsou samozřejmě jmenovité, a to jsme samozřejmě odstranili tím, že jsme se na to zřídili, nebo město zřídilo samostatné účty. Protože přístup k informacím je jedna věc, potom jsou zákony, které to nějak upřesňují. Teď nenarážím na poslední zveřejněné platy Hradu, nebo co to bylo. Tak. Co se týká těch dalších věcí, tak samozřejmě my jako město, nebo města dneska nově ze zákona, což pro vás nějaký zdroj informací centrální, existují nějaký registry smluv, pan poslanec Farský se o to zasadil asi největší měrou, potom to kolegové jeho trošku deklasovali tím, že z toho vyházeli polovinu věcí, co tam má být zveřejněno, takže ty je to takový zákon pro zákon, ale naše město už, já nevím, od roku 2014 a dříve začalo zveřejňovat smlouvy, samozřejmě to je jenom o té politické vyzrálosti těch lidí, nebudu jmenovat ty naše politiky, ale je to opravdu o té jejich osobní statečnosti, co zveřejňovat nebo nezveřejňovat, protože ve smlouvách se zveřejňuje podle zákona 50 tisíc, my tady zveřejňujeme od nuly. To znamená, že potom se dostáváme do nějaké potíže s tím, já půjdu možná blíž, se dostaneme do nějaké potíže s... Není, tak já mám to mačka. Tak se omlouvám.
s tím, že jsou tam potom samozřejmě fyzické osoby, které musíme chránit. Jo. A vidíte tady sami na tomhle krásném případu, že jsme uzavřeli kupní smlouvu mezi fyzickou osobou a naším městem a té fyzické osobě jsme dali 310 tisíc necelých. Je to z toho důvodu, že jsme od ní koupili nějaké pozemky strategické. V momentě, kdy se tam objevilo jméno toho člověka, tak už od žádného nekoupíme žádný pozemek, protože ta závislost lidská tam zafunguje. Jo? Na to samozřejmě se pamatuje v případě, že je to osoba podnikající, tak tady to samozřejmě to jméno je. Tohle je ten původní registr smluv, který byl provozován na portálu GOV, který sice ještě existuje, funguje, ale smlouvy z něj byly přesunuty do nového registru smluv. Tohle je detail toho starého, kde si můžete včetně metadat informací ke stažení tu smlouvu komplet stáhnout. Samozřejmě v tom novém registru, od jeho spuštění my tam máme, tamhle koukám, protože jsem tu dál nedal asi 590 smluv. Všechny naše organizace, tohle je jenom za naše město. Díky tomu my jsme stavu velmi jednoduše odkázat veškeré dotazy, které přijdou na nějaké informační zdroje, anebo o nějakou spolupráci na tyhle, teď to řeknu, vládní servery nebo prostě servery, které to mají nějakým způsobem garantovat. Na nás je zákonná povinnost, aby ty informace uvnitř byly všechny správně, to se nějakým způsobem validuje, kontroluje a samozřejmě tady dokonce i verzují se jednotlivé ty smlouvy. Z toho potom je možnost získávat informace pro nějakou další spolupráci nebo na nějakou další kooperaci mezi subjektem veřejné správy a kýmkoliv na druhé straně. Velmi důležitá věc je, že my to provazujeme na nějaké naše další systémy, takže člověk, který přijde na naše nějaké tyhle speciální portály, se automaticky proklikne třeba na tady tuhle smlouvu z GME, ani nevím, čeho se týkala. Tak, asi náš největší, nebo náš, našeho pana starosty, protože to byl jeho nápad, po těch letech klikací rozpočet Nové město na Moravě jako takové rozpoutalo jako bouři ve sklenici vody, protože rozhodnutí, které naše vedení udělalo v tom roce 2009, bylo to, že budeme zveřejňovat včetně informací i to, co je na faktuře. To znamená, že my dneska prakticky v tomhle systému je vidět, byť jsou to data z nějaké starší prezentace, ale zůstává to pořád stejné. Se dozvíte, že jsem koupil server, že jsem ho koupil po takovýmhle čísle, nebo jsem něco tady opravoval za tyhle peníze. Rozkliknutím se dostanu na firmu, někde se dostanu na fakturu, mám tam komplet detail ze vším všude. Kolega předtím hovořil o tom, že důležité je ověřit ty informace, jestli jsou pravdivé nebo ne. Tady bohužel musíte věřit jenom nám. A proto my tam dáváme i ten sken té faktury, aby bylo jednoznačné, že prostě tady paní účetní, která si tam píše potom nějaké své další poznámky, v tom nedělá nějaké další změny. Jsou to velmi nudná čísla, velmi nudné informace, ale z hlediska otevřenosti radnice vůči nějaké další spolupráci s tím naším územím, je to velmi žádáno, velmi používáno. Já se dostávám občas do takové situace, že koncem roku mi zazvoní telefon a tam se ozve pane Grpl, ještě vám zbývá asi 150 tisíc v rozpočtu, nechcete něco koupit. Takže i ty firmy to začaly využívat jakoby informační zdroj pro to. A já řeknu, klidně chci, ale musím na to udělat výběrové řízení. S tím, že oni v tom hledají i informace o tom, kolik stála údržba zimní zeleně nebo zimní údržby v předchozím roce a podle toho třeba si korigují nějaké nabídky a podobné věci. Takže nám to svým způsobem dělá službu v tom, že nemusíme odpovídat tolik na dotazy podle zákona o svobodě přístupu k informací. Prostě tady máte zdroj, tam si cokoliv vyhledejte.
Tady samozřejmě potom už nějaké grafické zobrazení, detaily, open data v různých formátech, které jsou dostupné a podobně. Velmi vám to zjednoduší život v momentě, kdy se s někým takovým potkáte, protože se nepotřebujete dotazovat, nepotřebujete si s náma dopisovat e-mailem, datovou schránkou, chodit za náma, prostě si sednete z pohodlí svého počítače domů a dostanete informace, které tam jsou nějakým způsobem zveřejněny. My se dále s tím snažíme pracovat tak, aby to bylo i pochopitelné pro ty lidi v tom území, v kterém žijeme. Proto tady jsou nějakým způsobem vypublikována data, jakoby investiční mapa s tím, že zde se ten člověk může nějakým způsobem zkontrolovat, kam se asi nejvíc investovalo. Tady je to nějak kumulováno a la Google. Jsou to naše místní části, do kterých jsme investovali, vždycky je tam počet těch akcí a potom na nějakém detailu je vidět, co se tam dělalo. To jsou samozřejmě už jenom kosmetické věci, které nad tím postavíte, ale samozřejmě pro nějakého lajka je daleko přívětivější, že jsme tady opravovali přechod pro chodce v roce 2013. Je to v tomhle místě, v mapě on se daleko lépe orientuje. Má tady jednoduchý čísla, na detail se dostane na ty faktury a na další věci. To jsou pořád informace, které prostě my publikujeme směrem ven. To s participací souvisí, protože to je ten první krok, ale samozřejmě potom dál musí následovat něco dalšího. Co se týká veřejných zakázek, úplně to stejné z hlediska obsahu informací, co, kdo, za co, vidíte, že 8.6. jsme zahájili nějakou nabídku, 16.6. máme dostat nějaké informace nebo informace nabídky na nějakou výpočetní techniku. Co se týká detailů, je tam jednoznačně řečeno, kdo co za co, veřejně přístupné, kdekoliv. Tuhle povinnost má většina obcí a subjektů z hlediska informací, je otázkou, jestli to tam dává všechno. Co se povedlo dalšího, fungujeme tím způsobem, že veškeré naše zastupitelstva jsou vysílána online a hledali jsme dlouho nějakou platformu, nakonec jsme skončili u YouTube, protože to bylo nejjednodušší. Běžně ta sledovanost se pohybuje někde kolem 30 lidí, z archivu už to skáče až ke 300, vzhledem k tomu, že z toho odečtu z těch 30 lidí 5 úředníků, kteří na to koukají, tak jakoby prostě ten online je trošku nějaký, ale z hlediska archivu si tam kdokoliv cokoliv může dohledat. Nemusíme potom vysvětlovat, kdo co řekl, neřekl, prostě je to tam a občané se s tím můžou seznámit. Nemáme ještě tu věc, že by mohli do toho online vystupovat a komentovat nějaké body. Chystáme se na to, ale to běh na další trať. Tak, co se týká té spolupráce s veřejností a s občany, která má být obousměrná, tak tam my jsme použili dvě věci. Kdysi Váš názor, což byl projekt finského Tampere, projekt Valma, kde jsme jednoduše spolu s kolegy v kraji Vysočina vybudovali nějaký takovýhle systém, který byl na základě registrace, anonymů, anonymní registrace, plné registrace a město tam vyhazovalo jednotlivá témata a občané na ně reagovali v rámci nějakého komentování a komentářů. Toto jsme následně postupně opustili s tím, že ten systém se osvědčil, provozovali jsme ho několik let. V kraji Vysočina nás bylo 7, plus tam myslím přibyl Zbiroch a ještě někdo další. Ta aplikace pořád běží, jenom jsme ji utlumili a přišli jsme na aplikaci Lepší místo. Lepší místo je věc, kterou prakticky nahradíte čímkoliv, nám přišla výhodná v tom, že my se o ní nestaráme, nemáme nad ní žádnou kontrolu, jsme jen tam zaregistrováni a jednotlivé podněty ty lidé vkládají buď ze svého mobilního telefonu a moje kolegyně nebo spolupracovnice a kolegyně ze zaměstnání vždycky zhromáždí ty jednotlivé požadavky, rozešlou to na naše lidi, takže ten úředník jakoby se o to nemusí zajímat, dostává konkrétní úkol a na něj musí nějakým způsobem reagovat a odpovědět. Toto už je způsob, kdy komunikujete interaktivně s tím člověkem na druhé straně a on je relativně
jakoby i skryt v případě, že je to něco nepříjemného, aby tam byl nějaký ten. Co se týká úplně poslední věci, tu ještě neumíme, aby ta participace byla na aktivní účasti. A my jsme samozřejmě s tím naším klikacím rozpočtem chtěli, vedení chtělo, aby jsme udělali takzvaný participativní rozpočet s tím, že ty částky finanční budou nějakým způsobem vyhozeny. Zatím to držíme tak nějak jakoby pomaličku pozadu, ale já začnu úplně jinou věcí z Kraje Vysočina, což je úplně geniální věc města Jihlavy. Je to online připomínkování územního plánu, kde kolega Štrbák udělali tuto aplikaci, kde si můžete strategický dokument města, což je územní plán, online komentovat, připomínkovat. Oni vždycky vyhodí jakoby připomínkovací kolo a každý ten občan tady prostě může napsat svoje připomínky k té dané lokalitě, sbírají to elektronicky, dostali za to 1 000 000 cen a je to jedna z věcí, kdy prakticky v ten okamžik sbíráte data, občanovi nabízíte kdykoliv si k tomuhle připojit, potřebuje jenom internet samozřejmě. Oni to kombinují s tou papírovou možností pro starší občany, ale tady ta participace je úplně tak, jak má být. Jo? Obě dvě strany mají stejná práva tady v tom něco jakoby rozhodnout, navrhnout nad společným tématem. Bohužel na konci to rozhoduje samozřejmě to město, ale to je legislativa. Co se týká participativního rozpočtu, jako tady zmíním jenom z tohohle pohledu, vzal jsem si to z jejich stránek, a co se týká těchto věcí, tak si myslím, že Turnov na svých stránkách měl 200 000 korun, které rozpustí pro projekty, které si občané můžou navrhnout. Kolegové od nás 11 km ze Žďáru nad Sázovou, tam mají částku 600 000, což už je velmi zajímavé, a sbírají jednotlivé podněty pro to, aby mohly fungovat. Takže z našeho pohledu e-participace jsou 3 kroky. Nové město je v těch nejvíce z hlediska informačních, potom v té druhé části, kde je to takový ten ping-pong, a ta třetí část, tady kolegové z Jihlavy, kolegové ze Žďáru nad Sázavou, už tam mají tu interakci, která by měla být ta další. Co se týká úplně toho posledního kroku, kdyby jsme připomínkovali online zákony, tak na to samozřejmě je potřeba jít do poslanecké sněmovny a někam výše. Tak, úplně poslední věc. Otevřeno NMNMCZ. Na jednom místě veškeré informace, které my nějakým způsobem zobrazujeme, děláme od smluv, klikacích rozpočtů, veřejných zakázek, sociálních sítí, videokanálu, lepšího místa, poskytování informací radě a povinně. Tak, děkuji za pozornost. Dobrý den, slyšíme se. Já jsem se včera podíval na tu anotaci té přednášky, trošku jsem se vyděsil tedy, tak snad vás příjemně překvapím tím, co jsem si pro vás připravil. Jak už bylo řečeno, jsem Adam Tomeček a mám tady nějaký jednoduchý přehled pro vás nástrojů pro monitoring sociálních sítí a jak s nimi můžete pracovat a co pak s těmi výstupy z těch nástrojů můžete popřípadně zkusit vyrobit. Začneme nástroji, které jsou zdarma. Tady je trošku problém s tím, že těch nástrojů, které jsou zdarma, je značný nedostatek a mají velké mouchy, ať už v tom, že cílí jenom na nějaké konkrétní zdroje, třeba převážně na Twitter, jehož data se snadno prezentují nebo získávají. Jsou vhodné pro nějaký jednoduchý přehled tématu, když chcete rychle něco vyhledat, dá se použít, ale pro nějaké komplexnější sledování sociálních sítí nejsou úplně vhodné a mají často velké problémy s tím, že jim chybí nějaké exporty dat, se kterými pak můžete pracovat mimo tu aplikaci. Jako první nástroj tady mám Klábosení, což je takzvaný archiv českého Twitteru, který běží snad už od roku 2008. Běží na datech, které poskytuje teda firma, ve které pracuji. Teďka zažívá trošku klinickou smrt, bohužel, ale plánujeme jeho obnovení. Klábosení má jednoduché vyhledávání, jak vidíte, zadáte si vyhledávací dotaz tady nahoře, tady tento je trošku složitější, protože jsem to hledal například u Moravské zemské knihovny, které se často říká MZK nebo Moravská zemská knihovna, tak abych to nějakým způsobem spojil. A všechny příspěvky, které obsahují toto klíčové slovo, nebo které obsahují název toho Twitter účtu, tak je máte až v historii, až do roku 2008 a možná ještě dál.
Další nástroj, který je vhodný na nějaké jednoduché používání, jsou Google Trendy. Ty slouží k nějakému přehledu toho, jak se vyhledávají nějaká klíčová slova nebo nějaké pojmy. Tady vidíte porovnání Moravské zemské knihovny a MZK. Jenom pro přehled, můžete si to rozkliknout až na několik let zpátky, ten trend popřípadě i v řádu hodin až možná minut. Čísla jsou bohužel pouze relativní, jak vidíte, tak vždycky něco má stovku a něco má míň. Takže to není úplně jako přesné číslo, ale pro jednoduchý přehled to určitě poslouží. Můžete omezit i vyhledávání na třeba nákupy, což může být užitečné možná pro nějaké vyhledávání toho, jak lidi kupují před Vánocema nějaké knížky, popřípadě něco takového. Co taky Google Trends umí, tak ukazují, odkud ti lidé vyhledávají, což u Moravské zemské knihovny ten Jihomoravský kraj asi dává smysl, a zároveň nějaké věci vyhledávají zároveň s tou Moravskou zemskou knihovnou. Dál tam taky Google píše, co si myslí, že jsou jakoby související témata s tím konkrétním zadaným klíčovým slovem. Další užitečný nástroj jsou Google Alerts. Ten slouží k upozornění na nějaké konkrétní zmínky, které se objeví na konkrétní klíčové slovo a můžou vám přijít na e-mail. Takže pokud chcete sledovat, co se o vás kde šuškne, tak tento nástroj relativně dobře poslouží s tím, že vždycky jednou za den, jednou za týden pošle buď všechny příspěvky, které odpovídají tomu vyhledávanému dotazu, popřípadě pošle jenom ty příspěvky, o kterých si myslí, že jsou důležité. Taky je tam nějaká jednoduchá filtrace, jazyk, kategorie a ty datové zdroje, stejně jako byly v Google Trendech, takže nákupy, videa, vyhledávání, weby, cokoliv. Další podobný nástroj, Talkwalker Alerts, údajně mají lepší výsledky než Google, pro češtinu vrací docela relevantní data, ale nemají taky nějaký jako rozumný export, nemají nic jako komplikovaného. Doporučuji pravděpodobně kombinovat s těma Google Trends a Google Alerts. Pro češtinu tady vidíte, ty výsledky docela odpovídají, mají tam i nějaké diskuze, nějaké novinkové weby, nějaké blogy. A určitě zdarma, proč ne. A teď se postupně dostávám k těm nástrojům, které jsou placené, protože bohužel neexistuje příliš nástrojů, které jsou zdarma a nějakým způsobem fungují na českém internetu a už vůbec nenabízí žádné komplexnější analýzy. Tady tyhle profesionální nástroje cílí tedy na nějaké větší organizace, jejich ceníky jsou občas v dost vysokých číslech, ale nabízí za to docela rozumnou kvalitu toho, co nabízejí. Jako první Social Baker Suite, známá česká firma startup, která začínala v Česku, původně zaměřená na analýzu jenom facebookových profilů jednoduchou, má zákazníky jako největší korporáty, největší televize a podobně. Pracují pro ně největší odborníci na sociální sítě v Česku, mimo jiné třeba Josef Šlerka, který přišel od nástroje konkurenčního. Slouží ten nástroj ke sledování profilů na různých sociálních sítích, umí Twitter, Facebook, Instagram, Pinterest a všechny takové obskurní sociální sítě. Data v tom nástroji jsou na počkání, to znamená, že ten nástroj ty data už buď to o vás má, nebo je během pár chvil dokáže z vašich stránek a ze stránek, které vás zajímají, stáhnout, aniž byste k té stránce měli přístup. Problém je trošku ceník, je tam nějaký $24 za stránku a potom to dost exponenciálně šplhá na vodu ta cena. Mají každopádně 14-denní demo na vyzkoušení, takže pokud vás zaujme, můžete vyzkoušet. A protože Social Bakers je velmi komplikovaný nástroj, mám tady ještě pár zmínek, můžete snadno přidávat ty stránky ke sledování, Facebook, YouTube, cokoliv. Tady vidíte, jak vám jakoby našeptává to rozhraní, co chcete sledovat. Zároveň tam, jak jsem zmiňoval, ty data tam už buď to jsou, nebo to z pravidla do řádu jako minut stáhne ty data, takže s tím okamžitě můžete začít pracovat s tou službou. Mají velmi pokročilou analýzu těch metrik, které jakoby stahují z těch stránek, mají jich tam jako desítky, možná až stovky, což na první pohled rozhodně odradí nějakého lajka, který pravděpodobně nebude ani vědět, které mimo co ty metriky znamenají a co s nimi má dělat. Jak vidíte, tak často tam je těch čísel jako zbytečně moc najednou a to jsem vyfotil z část stránky, která těch čísel měla asi nejmíň. Můžete pomocí těch metrik sledovat přírůstky fanoušků, dosah příspěvků na vašich sociálních sítích nebo na sociálních sítích někoho jiného. Můžete sledovat otázky a odpovědi na
na vašem profilu a na profilu cizích. Tady je vidět zrovna, že kolik bylo položeno otázek a na kolik jich bylo odpovězeno. A další miliony metrik, které možná řeknou něco odborníkovi na sociální sítě, ale like je pravděpodobně velmi nevyužije. Dále tam mají v součástí toho Social Baker Suite pokročilý nástroj na plánování vydávání příspěvků na různých sociálních profilech. Mají spolupráci s Facebookem, s Twitterem, s Pinterestem, takže můžete vytvořit jeden příspěvek a on se automaticky rozpublikuje v zvoleném čase na všechny tyto sociální sítě podle toho, jak tam jsou omezené znaky, kolik tam můžete zadat a tak dále. Je tam přehledný kalendář a pro větší organizace je tam navíc pokročilý schvalovací proces toho, že jeden člověk napíše příspěvek, druhý mu to musí schválit, třetí to naplánuje a podobně. Zároveň tam těch profilů můžete přidat několik, nejenom jednu facebookovou stránku, ale až desítky. Bohužel, jak jsem říkal, za $24 je jedna stránka, takže s rozvahou. Tak a tady další nástroj SentiOne. Je to nástroj zaměřený nejen na sociální sítě, ale na obecně nějaké real-time vyhledávání nad příspěvky z internetu. Je to původně česká firma, takže mají docela dobré pokrytí českého internetu a relativně rozumný ceník pro nějaké jednoduché vyhledávání na jedno téma, které může definovat až několik klíčových slov, myslím, začínají od 600 Kč měsíčně. Bohužel exporty dat také až v nějaké profesionální verzi, která ani v ceníku není uvedena a je to na nějaké individuální domluvě. Proč pořád zmiňuji ty exporty, se potom dozvíme na konci. Tak, tady vidíme, jak v SentiOne můžete nastavit jednoduše klíčová slova, která chcete sledovat a která vás zajímají. Tady mám zrovna zadáno Moravská zemská knihovna MZK a k tomu jsem doplnil nějaké slova, které ty příspěvky obsahovat nemůžou, jako sport a fotbal, protože tam házelo vyhledávání nějaké zmínky ze sportovních stránek z nějakého důvodu. Zároveň tam jsou docela pokročilé možnosti filtrování, můžete si vybrat přímo konkrétní zdroj, pokud vás nezajímají všechny, můžete si vybrat přímo konkrétní doménu a ty zmínky potom, s těma zmínkama potom dál pracovat přes ten nástroj. Zároveň ten nástroj nabízí pokročilý alerting, můžete si nastavit v momentě, kdy se napíše někdo o Moravskoslezské knihovně, pošli mi e-mail jednou za den se všema zmínkama, pošli mi notifikaci do prohlížeče, když přijde nějaká nová zmínka a podobně. Navíc v tom alertingu se dá zase ještě nastavit nějaké konkrétní filtrování, takže nemusí chodit všechny příspěvky, ale může vám třeba na e-mail přijít denně jeden, dva místo jako stovik. Zároveň ten nástroj nabízí pokročilé dashboardy. Mají tam různé metriky v docela pěkných a přehledných grafech, až se můžeme bavit o tom, jestli k něčemu ty grafy jsou. Tady vidíte rozdělení podle nějakého, podle typu zdroje, tam ten Facebook, Twitter a tak dále. Zároveň je tady počet příspěvků v čase, jak přibývaly během jednotlivých dní a další miliony možných metrik, které jsou více či méně použitelné pro nějakou pokročilou analýzu. Zároveň díky tomu, že tam není export, můžete aspoň využít třeba možnost vyfocení obrazovky a ten graf okamžitě někam použít do nějaké práce, na nějaký příspěvek na sociální sítě a tak dále. Zároveň ten nástroj nějakým způsobem automaticky určuje sentiment těch příspěvků, ač když jsem se díval, tak nebyl moc úplně přesný, spíš to bylo, že náhodně by to bylo přesnější, možná tak polovina seděla, polovina ne. Tak a tady je další nástroj, který máme teďka ve firmě u nás a nějakým způsobem na něm poslední měsíce pracujeme, respektive poslední tři měsíce. Je to nástupce českého nástroje Social Insider, který ukončil svou činnost, protože firma Social Bakers už jej nechtěla dál provozovat. A my díky tomu, že jsme ve firmě dodávali data do toho Social Insideru, tak jsme se rozhodli ten nástroj oživit a pokračovat v jeho vývoji dál. Specializujeme se také na český a slovenský trh, už desítky, no už téměř 10 let sbíráme data z českého internetu a v databázi máme terabajty dat, nad kterými se dá pomocí toho nástroje real-time vyhledávat. Okamžitě vám může vrátit až miliony zmínek, které odpovídají zadaným klíčovým slovům.
Máme v databázi přibližně 500 000 facebookových stránek, celý český a slovenský Twitter a 2000 novinkových webů, diskuzních fór, blogů a takových. Do 14 dnů až měsíce plánujeme ten nástroj spustit ven s nějakým demem, tak aby se dal vyzkoušet a používat nějakým způsobem zdarma v omezené míře. Taky nabízí nějakým způsobem filtrování pokročilejší podle typu zdroje, podle jazyka, podle klíčových slov a tak dále. Zároveň nabízí možnost manuálně pracovat s těmi příspěvky, můžete si je nějakým způsobem oštítkovat, pracovat s nimi dále podle toho, jaký jim určíte třeba sentiment, podle toho, jestli je označíte do nějaké konkrétní skupiny a popřípadě to může usnadnit práci ve více lidech, kde si těmi štítky můžete určit, kdo s čím bude pracovat. Zároveň nabízí exporty do různých formátů, už v té nejjednodušší verzi, a s těmi daty pak můžete dále pracovat. Máme nějaké jednoduché dashboardy, které ještě nejsou úplně pěkné, ale všechno bude. Tak a teď máme nějakým způsobem vybraný nástroj, máme data. A co s těmi daty můžeme dělat, jak je můžeme využít? Důležité je, aby ten nástroj, který používáte, měl nějakým způsobem export těch dat, abyste s těmi daty mohli dál pracovat. Jinak tam z toho čiší spousta ruční a opakované práce, která vás urychle přestane bavit. Pomocí těch dat získaných můžete třeba sledovat zpětnou vazbu na svoji instituci, na cokoliv. Můžete hledat recenze na vás, můžete hledat zmínky, které o vás někdo napsal, aniž by označil váš profil a nevšimli byste si toho. Můžete pomocí těch nástrojů vyhledat třeba zmínky v diskuzích pod článkem na novinkách, kde někdo napíše něco o Klauskovi a pak zmíní vaši knihovnu. Můžete díky tomu reagovat do desítek minut, pokud ten nástroj, který používáte, nabízí nějaké real-time stahování těch dat a můžete hledat nejenom na sociálních sítích, ale třeba na těch fórech a tak dále. Zároveň můžete pomocí těch nástrojů nějakým způsobem zlepšit tu práci se sociálními sítěmi. Například nástroj zmiňovaný od Social Bakers nabízí nějaké tipy k tomu, jak příspěvky zlepšit, kontroluje všechny možné faktory, které ovlivňují kvalitu a dosah toho příspěvku na sociálních sítích. A díky té pokročilé analýze všech možných faktorů můžete zlepšit nějakým způsobem tu komunikaci s těmi uživateli. No a tady je ta zajímavější část, můžete ty data použít v nějaké tvorbě obsahu. Můžete pomocí těch dat vytvářet různé vizualizace, můžete díky vyhledávání v těch nástrojích, které chytají ty zmínky z českého internetu, respektive ze světového internetu, vyhledávat originální zdroje těch článků, můžete porovnávat, jak se ty články kopírovaly mezi sebou, jak se šířily ty informace. Zároveň můžete na těch datech dělat jednoduché grafy, jednoduché word cloudy a použít je třeba jako datový základ pro nějaké publikace nebo příspěvky na sociální sítě. Důležité je ty data také předtím vyčistit. Tady je příklad word cloudu, který vznikl ze surových dat stažených z aplikace na klíčová slova Moravská knihovna. Pardon. A tenhle word cloud rozhodně nikomu neřekne nic. Další nástroj vhodný, první nástroj vhodný, aspoň trošku čištění dat, může být Microsoft Excel, respektive jeho kopie zdarma od LibreOfficeu. Není úplně vhodný na nějaké takové jako pokročilé čištění, ale aspoň nějaký jako základ dá. Další vhodný nástroj OpenRefine je tedy hrozně složitý pro laické uživatele, ale nabízí pokročilé možnosti té práce s tím textem, takže můžete jednoduše vymazat slova, které vás nezajímají, očistit ten text tak, aby ten výstup z toho grafický dával následně smysl. No a tady ještě ukázka zase z aplikace SocialWatch, kdy tam máme nějaký jednoduchý nástroj pro poloautomatickou analýzu textu. Tady vidíte nastavení nějakých filtrů, že se ty slova uvedou do základního stavu, do základního tvaru. Potom se odstraní stop slova a slova, která nemají žádný význam, a odstraní se z textu speciální znaky, především na diskuzích, tam jsou smajlíky a různé speciální symboly, které nedávají potom smysl v tom počtu těch slov. Pro uživatele to je velmi jednoduché, nakliká to během pár sekund a ten word cloud potom vypadá takhle a už aspoň na první pohled dává nějakým způsobem smysl po tom, co bylo očištěno od těch věcí, které tam vůbec neměly být. Pak je tady nástroj Voyant Tools, který taky můžete využít. Voyant Tools nástroj přijímá čistý text a můžete také dělat jednoduché vizualizace, je zdarma, akorát bohužel nezvládá žádné pokročilé datové formáty, zvládá jenom čistý text. A poslední nástroj, který tady mám, je Google Data Studio, ten je teďka relativně nový, je ještě v beta verzi,
a dokáže dělat velmi pokročilé vizualizace, velmi jednoduše nad daty, které můžete připojit z různých datových zdrojů, včetně vlastních dat ze svého počítače nebo stažených z těch datových nástrojů, které pro tu analýzu těch sociálních sítí budete využívat. A to je ode mě všechno. Jestli jsou nějaké otázky, rád odpovím.